Čaute lidičky, vítám vás u dalšího natáčení Harry Snowrunner. Dneska už to vidím na nějaký ten 92. díl, což už je celkem solidní. Vzal jsem si dneska tady tuhle tu osmikolku, protože potřebuju zajet tady na tyhle na ty věže jednu a tady mám ještě pak někde druhou. Protože tam budu mít nějaký ten vjezd do další mapy. Takže to potřebuji udělat. Nevím, kde ten vjezd bude. Jinak už to mám celkem solidně projetý. A teďka uvidím, ukáž, já se mrknu, tady pojedu. Doleva, doprava, pak tady těma kopcema to asi vezmu a vezmu to. Já to udělám jednoduše. A to udělám semka. Semka pojedem. Semka pojedem a semka. Tak, mám to udělaný, takže tady bude můj první cíl a musím to prvně projet. Takže dneska to bude sice takový odlehčující, ale si myslím, že to bude i tak jakoby náročnější, protože tady tenhle té mapě, tyjo, to jsem teda jako nečekal, ale je tady strašně moc blata. Což právě proto jsem si vzal tady tuhle z toho osmikolku. Protože tahle stá opravdu vyjede hodně a je fakt hodně solidní na tyhle výjezdy. Vezmu to tady po té silnici, říkám, potřebuji to tady jenom čistě prozkoumat, abych mohl fungovat dál, protože ono je nejlepší si to vždycky prozkoumat a pak se aspoň může líp fungovat. Člověk ví, co kde má, ty úkoly, co si budeme povídat, člověk potřebuje peníze na nějaký ty stroje, nástroje, takovýhle věci. Něco je zadarmo, něco je za prachy, což těch peněz není moc. Já vlastně, když to tak vezmu, já mám strašně moc nebo hodně těch strojů. A musím říct teda, já bych nejradši chtěl všechny, co si budeme povídat. Jo, ale to prostě nejde mít všechny, protože to bychom se nedoplatili. Tak, teď to tady vezmu tady tím bahnem a už jsme zrovna u toho. Jo, tohle co je dobrý, že fakt jako strašně moc vyjede. Jako co si budeme povídat, je to Tatrovka, tady je to sice psaný, jak to tady je vůbec je psaný. Musíme se podívat, to je psaný jako Titan 813, ale co si budeme povídat, je to 813, Tatrovka. Takže na tohle to je super. A hlavně je to vlastně dělaná jako by na Traktrial, takže tohle z toho ujede opravdu fakt strašně moc. Jo, já si myslím, že je zrovna tahle Tatra, že nebude mít žádný problém v tom blatě, a když náhodou dám si vlastně diferenciál, jo, to vyjede ještě mnohem, mnohem víc. Jo, ale říkám, tahle mapa je celkem dosti náročná, tak je potřeba mít pořádný pneumatiky. Protože tady fakt toho bahna je strašně moc. Dobré je, že nikam nespěcháme. Je tohle to opravdu jenom ulehčující nebo odlehčující od ostatního. A potřebujeme si to prozkoumat. Je celkem solidní terén. Že tak vezmu, v minulém díle jste mohli vidět, jak jsem si hrál na Geodeta. Takže jsem vlastně jezdil tady po těch horách. A já si myslím, že to bylo docela dost zajímavý po těch lesích jezdit. Jo, teďka jsem si právě sice musel jsem dát jakoby menší rychlost, ale to jakoby nevadí, že jo, co si budeme povídat. Tady právě dobrý to, že si musím dát ten diferenciál, abych jakoby líp vyjel. Když to je víc náročný, tak si to vlastně pesku ten diferenciál a pohodě, že jo. Jo a tady zase jo, tady jsou díry jak prase, takže člověk musí dávat bacha, abych tam neprohlákal rychle. No a tím pádem bych to převrátil, že jo, co si budeme povídat. A co si budeme povídat, těch převrácených aut mám tolik, že jako je to celkem zajímavý, jo. Ale to mě celku nevadí.
když to převrátíme, vždycky jsem si poradil, takže jako myslím si, že žádný problém, takže já to potřebuji hodit teďka takhle s diferenciálem semka nahoru. Tak. No pojď, pojď. Jo, hej, neskoušej to ani. No a je to, teď jsem to říkal zrovna. Teď jsem to zrovna říkal. Takže já se musím někde zachytit, ale nevím kde, protože nikam nedošáhnu. To je úplně pitli. Tak, ukáž, zkusíme tohle. To samozřejmě nedáme, takže to zkusíme tohle, no tak se nedá nic dát. Musíme zkusit toto. Pojď, pojď, pojď. Tak. Nechám si to chycený. Jo, a to je zrovna to, co jsem říkal. Jo, tady je strašně moc dír. A jsou tak hluboký, že opravdu to úplně v pohodě se dá převrátit. Tady to bylo úplně jasný důkaz. A to jsem nejel vůbec rychle. Takže ono je lepší vždycky jet pomalejc. Nikam nespěchat. Akorát teda horší, když tady pojedu návěsem, tak to bude docela slušný úklad. Tak, teďka nevím, kam mám jet. Teďka to vezmeme. Asi tady po té cestě, teda tady po téhle. No, tady jsem ještě nejel, takže uvidíme, kam mě to zanese. Ale to je dobrý, bavíme se o nehodě a vpredza už jsem zrovna převrácený. To jako, to člověk nechce. Ale naštěstí to bylo dobře převrácený, že to dokázalo nastartovat. Až bych musel vzít zase nějaký jeřáb nebo něco, nějaký vyprošťovák a to se bych si poradil, to jako není zase takový problém. Jo, tady zase tady toto, jo, to je, co to zase je. Pojedeme radši pomalej. No, ne, ani to zkoušej. Takže tam má fakt asi ne. Zkusíme to takhle. Jo, dobrý. To teda jako no. Vždycky jsem si říkal, že tam ty mapy, to ostrovní jezero a tohle, že to jsou náročné, ale ne. Je to sice těžší to jo, na začátek. Ale tohle to musím říct teda fakt, že to je daleko, daleko náročnější. Protože tady fakt jako, dá se říct na každé cestě, že jo, na každém kousku je blato. A to blato je takový, no, jak to mám slušně říct, no. Že prostě málo to někde projedu, jo, co si budeme povídat, když nejsou pořádný pláště. A ještě k tomu tady tyhle ty kopce, díry a tohle z toho, takže jako paráda. Jo, tady ale zase pojedu radši pomalej, protože tady vidím, že to je zase jakýsi díravý hrbolatý. A radši nebudu spěchat, abych nemusel zase svý zbytečně semka jezdit druhým autem. A nebo ten obrňák vlastně, já ještě ho mám vlastně v druhé mapě. Myslím, že tam ještě v ostrově Drummond je vlastně Drummond. Ještě vlastně tam by mělo být. Takže ho musím ještě přehodit semka, tady na tu mapu. Abych to mohl taky používat. Mazec, strašně krásná krajina, co si budem povídat. To je šutry teda jako. Tak, kam pojedem? Támhle už to vidím. Ty bláho, dobrý. A jak se tam mám dostat? Jak nějaká cesta? Cesta žádná, takže dáme diferenciál a jedeme nahoru. Hodíme to nahoru. A zkusíme to nějak vyjet přes tady ty šutry. Tady se sice nějak nechytím. Tam je... No pojď, pojď, musíme to nějak udělat. No pojď. Je traktriál, jo, přímo z traktriálu, tak to musíš přece vyjet. A neříkej mi, že ne. Tak. Tady je cesta, nebo možná byla. O jo, se tady porozbím a já už tam pak nevědu. A jo, já se vytážu takhle, dobrý. Já jsem to zkusil a jo, ono to funguje. Takže paráda.
Tak, jsme tady. Vyhráli jsme. Tak, mrkneme na tu krajinu. Moc teda nejde toho vidět, protože tuhle je mlha. Ale co si budeme povídat, no to je zrovna ono, tady je nějaký ten lom. Tam se podíváme až potom, protože musíme se dostat tamhle prvně. Takže, kde jsme? My jsme tadyhle, takže já to vezmu zase zpátky tady po té cestě semka. Vezmeme to asi tady touhle s tou tady nějaký utopený sedlák. Vezmeme to, kaž, jak se tam mám dostat? Tyjo, tady já se nijak nedostanu, já se dostanu asi tady tohle s tou cestou. Asi bude nejlepší, kudma to tam vzít. A ne, pojedeme semka, tady má. Tady to vezme, ne, počkat, tady zase ne. Už ne, tady má. Vezme to tady má. Tady tímhle s tím. Tady přes ty skály, tam už jsem jel, jasný, to už vím, to si pamatuju. No a nějak to vezmeme tady. Tak, já si myslím, že to je docela kus. Ono by sice bylo možná lepší, když bych to vzal jakoby tady zpátky, tou cestou, tady s kratkou a takhle, jako co si budeme povědat, je to lepší, kratší, ale pojedeme tady má, protože to asi možná bude, jo, je tady jako docela hodně úkolů, to si budeme povídat, jako, takže já teďka musím jít zpátky, takže já to tak vidím, že to asi převrátím. Já si tam zkusím couvnout, aby jsme to nějak nepřevrátili. Pomalu. Nebudem to přehánět. Tak, tady se mě ukazují objevené cíle, které musíme udělat. Tak, a jsem tady. Ta mlha se mě teda vůbec nelíbí. Nejde vůbec vidět, ale to v celku nevadí. Tady tohle z toho auto mám nafty dost ještě. A no, prostě nafty ještě hodně. Teď mě tady vyrušili a já jsem jenom zapomněl, co jsem chtěl říkat. Takže. Taky mohlo být krásně jasno. Ho, pomalu. No, nepřeháněj. Ty jo, tam já jsem se dostal. Jo, to už jsem mezi těma skálama, jasný, to už vím. Tady jsem zkoušel taky užijet. Tam tou zelenou, kolik to teďka je, 2, 4, 6? 2, 4, 6, 8, ježišmarja, ajajajajaj. Počítám a už jsem nekoukal na cestu. Tak a já mám teďka jet kam? Tady, jasný, to je tady ta cesta, už to vidím. Když by náhodou ten sedlák byl blízko, tak bych ho mohl i zachránit zrovna. Ale to ty úkoly budu dělat až potom. A já jsem hlavně zvědavý potom tam na ten lom a podobně. To jsem hodně zvědavý. Tady je nějaká bažina. To teda nevím, jestli tady někde něco projedu. To až zkusíme, to uvidíme. Ty bláho. To jsem tam zahučel hezky teda. No to nic, tak zkusíme to. Zkusíme to tady nějak to ty. Ty brďo, no. Taky dobrý. Já si myslím, že to nebude problém vjet. Tady to osmikola to opravdu nemá problém vjet. Jo, nechám tam ten pomalejší režim, aby jsme tam vůbec něco vyjeli. Já tady zrovna vidím ten utopený sedlák, ale já ho budu zachraňovat až potom. Teďka to nechám bejt a potřebuji si vytáhnout nebo zjistit tu vyhlídkovou věž. Když teďka, jako bych pravdu řekl, vůbec netuším, kam jedu. Asi jsem si docela slušně nadělal do gatí, že jsem tady vzal tady tu cestu. Je utopený sedlák, ty brďo, abych se zase taky neutopil, já? No ale tady zrovna jde vidět, že jsem si vybral dobře tady tuhle 813, protože to je koko, ty jede perfektní. Je to blato a všechno, to je super. Ty?
Tak, dostal jsem se z bažiny, takže můžu dát už diferenciál pryč. No, sice jde vidět, že ještě to brouzám jakoby v blatě, ale už to je dobrý, už jsem se dostal na pevný. Takže, o, dobrý, dobrý. Hlavně, ať to tady někde nemasknu, ať to tady nepřevrátím. Přes tu mlhu, přes ten opar, tady nejde to ani vidět. No a pak se vrhneme zase na úkoly. Tak, co to tady je? No počkej, já mám teďka kam. No se radši podívám, jo takhle. Radši se tady podívám, takhle. Jo to počkej, to jsem ještě nebyl v těch skálách. To jsem byl tady v té bažině, aha. No, počkej, já. Jo tady jsem byl nějakýma skálama. Tady jsem ještě asi nejel, nevím, to je jedno. Tam nějaký topený cihly jsem zahlídl. No, máme to ještě kus. Jo, kam mám tady tu strojec? Jo, tady už to vidím. To je taky nějaká bažina. Ty brdě, to teda jako docela mazec. Tu jsem zvědavý, jak bude ten lom. Jestli to bude jen obrovský lom. Nebo jestli to bude něco, no to pak skválně vyzkouším. Ale to si skválně nechám až na příští video. Na příští upoutávku. No ale budu se muset hodně rozmýšlet, jaký auto tady hodím na to vložení toho materiálu a podobně, protože tady asi jen tak nějakou osmikolkou a návěsem a s tím moc neprojedu. To hlavně budu furt převrácený, protože budu muset trošku upravit svoje auta prostě, no. Nějaký pořádný drapáky, aby jsme vůbec nikam vyjeli, aby jsme nemuseli furt jezdit vytahovat. To by se mě asi moc nelíbilo. Tak, teď jsme to tady tleskli pěkně. No pojď, pojď. No, to je jako perfektní. A já to tady asi nechám zrovna tu malou rychlost, protože zrovna tadyhle, ukáž, ale já potřebuji tma. Tady je cesta nahoru. Je cesta nahoru a já to tam zrovna vytáhnu, no, dívej se na to. Tak, couvni. Tak, pojď. Tak, to vezmeme trošku přes ty šutry, jestli to půjde. No, pojď, pojď. Tak, jsem říkal, že to bude dobrý. Takže, zkusíme dát normální rychlost, jestli mě to dokáže tady něco utáhnout. Hlavně pomalu, aby jsme to tady fakt nepřevrátili. Protože to tady takový docela jako hrbolatý a ještě k tomu ty skály, to jako není moc dobrý. Že musíme radši pomalej. Já tam radši dám tu pomalou rychlost, protože já jak se znám, já bych to jenom honit tyjo, a pak bych tyjo to tam převrátil. Radši nechám pomalší, ale už něco vidět. Krásný to sluníčko, jak to všechno tady vyleze. Ta krajina opravdu úžasný. Jestli tohle to normálně jakoby ve světě je, no to bych chtěl vidět. Nebo jestli si jenom ty herní mágové, jestli si to jenom tak vylepšili, to jsou teda opravdu makři, co si budeme povídat. Tak jeď, no nepřevracej se, ani to neskoušej. Já už jsem kousíček od toho, doufám, že se tady nepřevrátím. To bych asi docela slušně se naštval. Ty jo. No. Ani to neskoušej. Tak, tady si couvnem radši. Nechce mě to tam vytáhnout. To není dobré, to není dobré.
opatrně. Jo, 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 už, dobrý. Jakýsi horizont, tyjo. Jakýsi horizont a už to špatně. A to vezmu tady s kratkou. I když, no. Jsem si to uvědomil, že jsem asi neměl radši jezdit s kratkou. Protože tady bude toto zrovna, ty bláho. To dostalo slušnou ranu teda. Tak, a teďka půjdeme teda nahoru. Jo, ještě, že jsem si vzal takový pořádný auto. Protože teda jako asi normálním, nějakou normální osmíkolou nebo něco, to bych asi tady moc nevěděl. Fakt jako na ty úkoly budu muset hodně přemýšlet potom, co si vezmu za auto. No nejradši, ne, já mám to nejradši tu osmíkolu, tu 813. Za to prdnou asi přívěs jenom na dvě palety a asi bude to nejlepší. Tak, kde to máme? Tady zase máme další nějakou bažinu. Teďka mám je tam. Teďka nevidím žádnou cestu. Ukaž. Tady někde, ono se to stáčí doleva. Tady doleva a pak tady musíme jít někde tadyhle. No tak jdem. Nějak to tady musíme projet. Já si tam dám diferenciál, pojedem pomaleji a uvidíme. Třeba to projedu. Tak, tady ty šutry, jasný. Nafta zatím je, tak to je ještě dobrý, to je právě na tomto dobrý, takže nějak tady musíme jet tady tou vodou. Ale já to vezmu kousíček ne vodou, abych se mohl po případě nějak zachytit o strom, když by se zadařilo. Ale zase už vidím, že se mi to naplání, takže nebudeme to radši přehánět. Takže jdem tady na tu druhou stranu. Jo, tamhle už to vidím, tamhle už vidím cestu. Takže to je ono. Že mají takhle udělaný to, pěkně, to je paráda. To je paráda, to je dobrý, to je super, to se mi líbí. Tak, teď už můžeme dát zase na chvilku normální rychlost. Ale vyzkoušíme teda, jestli tady dojedem. No i když tady je taky docela dosti blata, ono to nevypadá. Ale jo, jo, dobrý, zatím si to poradí, to je dobrý. A kam jedem, tyjo, tady někde do lesa. Když mě to ukazuje tam někde doleva, že mám jet. Kruci, tam mám nějakou. Tak se ukáž, kam mě to potáhneš. Třeba jeden, dobře, co si budeme povídat. Že to je nějakých 300 metrů. A jo, tady se to stáčí doleva. Vypadá to nadějně. Já si myslím, že tady už dojedem, to už bude dobrý. Akorát nebudeme nějak to hnat, abych náhodou to fakt tady zase někde nepřevrátil. To by mi asi docela našlo tady takový kousíček. Tak a já si myslím, že tady tou cestou doleva. Na mapu koukat nebudu, ale já už to vidím, tamhle je. Tamhle je ta vyhlídková věž, takže pojedem tam. Ale já se radši na tu mapu podívám. Protože... No, protože co, tyjo, to tady, já pojedu tady si doprava. A nějak tady jako lesem, jo. No, ty bláho, to... Jo, tady já už to vidím. Tady pojedem asi tady semka, tady začíná nějaká cesta. Tady je nějaká bažina nebo něco. Dobrý, tak ještě jsem se podíval. Asi bych docela to vzal rovně, ale... To, jak se znám, tak bych se zase převrátil. I když to zase neříkám, že se nepřevrátím tady, že jo? Tam byly nějaký cedule výstražní. To se mně asi moc nelíbí. Tak, tady máme doprava. To tady je? Co to tady je, tyjo? Nějaký si starý, tyjo, co si? Tyjo. Takže já musím se nějak dostat tamhle na cestu. Asi tady vypadá, že cesta tady taky je. A já musím vybrouzat tamhle nahoru. Já už to tam vidím. Ale nějak se tam musím vyšbrndat. Tady je cesta. Světlo dáme. Jo, stáčí se to semka, což je dobrý znamení.
Aha, už to vypadá, že jsme tady. Tak, jsme tady dle. A já teda musím nějak se dostat ještě tady přes tu skálu. To je jako fakt, jo, to přece ne, jo. Já to vezmu tadyhle radši. Tadyhle, dám tam malou rychlost a hodím to tady má tady takhle nahoru. To asi bude rozumnější, než to tahat někde tamhle. I když tady tímhle s ním tady se stáčet, no to teda jako, to taky není dvakrát dobrý. Ty bude kolik kurma tam mám jet. Ty bláho, no to teda tak jedno, ještě jinak, já to udělám ještě jinak. Já pojedu tady kousíček dole, dolů, doprava. Ne dolů, dolů ne, tady doprava, jsem chtěl říct. A vezmu to tady lesem nějak, jakoby, tak, nějak tady to vezmu. Když tady tou Tatrou se tady jakož brdne, to se mi taky dvakrát moc nelíbí, ale nedá se svítit, musíme tady jet. Tak, takhle se otočíme. A ukáž, zkusíme to projet tady, třeba to půjde. Třeba to půjde, já si myslím, že no. Já se podívám radši takhle, aby jsme náhodou to tady nesekli, jo, to půjde, to půjde. Jo. Já se radši zachytím, pomůžu si, protože by to nemuselo by dopadnout dobře. Tak a jsme tady, paráda, vyhráli jsme, tak. Čup, ukáž tu krajinu. Samozřejmě krásný. Takže, podíváme se na mapu. Tak, a kde jsme tady? Tady je lom. Tady je lom. Tady je cesta do lomu, jo. Počkej, to byla někde, kde to bylo? Ta byla někde tam, no tamhle. Takže tady jsou dvě cesty do lomu, jo. Aha. A jinde žádné cesty nejsou? Tak ukáž. Tady nic, tady taky nic, tady taky nic, tady nic. Takže to vypadá, že tady jsou jenom cesty, dvě cesty a ještě k tomu do lomu. Takže tím pádem, já se tam zrovna jdu podívat. Já to vezmu nějak, nevím jak, já bych to potřeboval vzít tady tohle tímhle s tím, tohle s tou, no zpátky bych potřeboval. A nebo to vzít tady má semka nějak takhle. Ale by bylo nejlepší to vzít tady má. Já se zkusím tady otočit, i když ono začíná už tma, což teda jako dvakrát není dobrý. A já to zkusím zacouvat tamhle, to půjde, půjde to. Tak, pomůžem si, tak. Musíme si trošinku pomoct. A já to zkusím tamhle prubnout, tamhle na cestu. Tak. No, teoreticky ono by se dalo. Zase ty stromy tady to není tak hustý, jo, takže ono by se to taky jako dalo. Ale já to radši vezmu tamhle na cestu. A potom stejně to budu vypínat, protože já potřebuju zase už mi tlačí čas. Takže udělám video zase, jo, a už mi to tady si to. To jsem asi možná nevybral moc dobře. Zkusíme to tady vzít, jo, dobrý. Tady to zkusíme vzít. Tady ne, tady už máme strom. Tady máme takový strom, tak pojď, zkusíme takhle. Pojď. Neboj se tak, já se zkusím pomoct. Tak, paráda. A kde máme tu cestu? Tady někde by měla být ta cesta. Tu cestu přejel. A ne, já jdu úplně, jasně, já musím jít sem teda. Budeme se směřovat semka. A pak semka. Jež, ono bych. No jakoby, co si budem povědět, možná bych to aj projel. Kde jsem nasměrovaný? Já jsem nasměrovaný směrem na druhou stranu. No tak to zrovna není moc dobrý. No nic, tak to udělám ještě jinak, takže se nasměrujeme semka jednoduše. Tak hotovo. Nasměrujeme to tadyhle, no tamhle, no tak to by se, já bych se úplně otočil, aha. Ty bráho, tak to já jsem se tady asi trošku zasekal. Dobrý, tak já to zkusím tady vzít. No má na ferovku, takhle. Ty brio, já to vidím, že já tady asi někde zůstanu. No a ty větve tady, no to není moc dobrý. Ale já to zkusím.
A pojď, pojď. Musíme to tady projet. Tak, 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 to je ono, to je ono. Pojď, pojď, pojď. Musíme je pojď. Musíš mi pomoct. Něco mě tady drží. Ale řekl bych, že tady ty větve. Jo, už to projelo, dobrý. Teď to tady vezmeme, takhle. Ježíš, to je bludiště toto teda. To jsem teda jako nečekal, že pojedu takovýmhle bludištěm. Tak pojď, jedem. Docela jako mazec, co si budem povídat. Tak, radši si dám takhle, protože, a už jsou, už tady jsme tady. No tak jistě. Tak dobrý. Tak, teďka se musíme teda nějak dostat sem. Tak, jak to tady je? Já musím tady doprava, vezmu to tady normálně lesem. Když už jsem jel lesem teďka tamhle, tak to vezmem zase, ne? Aha, bacha, tady je skála. Tady je nějaká skála a tady ještě k tomu. Tak, hrboli. Ten to tady má, poskákej to tady, však jasně, pohodě. Tak. Jsme tady. No a když už jsme tady, tak se podíváme na ten lom, jak to tam vůbec je. Protože to by mě docela fakt hodně zajímalo. Tato cesta je neprůjezdná, no tak to je si až srandu, ne? Zamčeno, jo. To je jako fakt, jo. Tak. Já jsem to vyzkoušet, ale dobrý, no. Tak jo, no, tak tady se nedostanem. Tady ta cesta je zamčená. Dobrazit podrobnosti. Tato cesta je zatím neprůjezdná, takže je to zatím, takže já musím udělat nějaký úkoly teprve. A potom se teda v tom případě musím nějak dostat. A ještě jinak, já to pak zkusím ještě to vzít, vlastně tady je ta druhá cesta. Tady je ta druhá cesta, tady tím lomem. To je mazec teda, to se mi líbí tohle. Tohle se mrknem, jak to je daleko, i když tady není cesta. Aha. To já budu muset vzít. Ani nevím kud má. Tady lesem nepojedu, co si budem povídat. I když mohlo by se dalo je takhle, tady to vzít doprava, nebo tady touhle s tou zkratkou. Vzít to tady, jo tady jsem byl vlastně, jasný. No tak to není zas tak daleko. To není zas tak daleko, takže to skvěle vezmeme. Zkusíme takhle. Až co to tady je, tady jsou nějaký skály. Ale necháme to skálu skálama. A vezmeme to tadyhle. Tak. Já si myslím, že to není zase takový kus. Hele, dáme to tam ještě. Tak, jedem tam. Jedeme tam a tady se podíváme, protože mě to fakt hodně zajímá, jak to tam vůbec bude vypadat. Jestli se mám na co těšit, nebo ne. A nebo jestli se mám bát. To je taky velká pravděpodobnost. Já si myslím, že ono to není zase tak daleko, takže to by nemuselo být tak hrozně, ale to skvěle vezmu tady má. Bo takový možná, když se ty terény, tohle to asi bude jakoby, ale možná to bude rychlejší. Tak to byla nějaká skála, nebo co to tam bylo, no. Ale si myslím, že to nebude zase takový hrozný. No. Tak co, při nejhorším se převrátím, no. Já myslím, že to nebude poprvé ani naposled. Ale jako fakt jde vidět, že tady ten terén opravdu, to je masakr. No dívej, už jsme tady u toho. To bylo docela jako rychlý. Tak a teďka to musím teda kam? Tamhle, musím tamhle doleva. Jo, tady je nějaká cesta. Že to peskrem tady má. Kaš, jo, tady. To počkej, co tady je zase? Aha. No ty bláho, tam já to jedu. Ty vole, tady se... Nebylo dinosauři, ne? Podle toho plotu. Dobré, jak mám teď jedet? Jo, tady jde. Ty, brdě, tady byli dinosauři, ne? Jo, takový ploty. Nebo to byl nějaký tábor. Tak, co to tady je?
No počkej, tady jaký, tady jsou koleje, jo, si děláš srandu, ne? No tak to teda jako, no to jsem zvědavej. Já budu tady jezdit po kolejích, ty bláho, to bych chtělo asi vlak. No tak zkusíme to, uvidíme. Třeba mě to tam pošle, že mě to tam pustí. Ale já si myslím, že ne. Ty bláho, no to teda jako, to jsem teda jako dosti překvapený, ale... To tamhle je vagón. Zatím neprůjezdné, no však jasný. Takže já to tak vidím, že fakt musíme prvně udělat nějaké ty úkoly. A potom se tam budeme moct v klidu pustit do toho. No nic, v tom případě jsme neprojeli. Nádherný, jo, krásný. Necháme to tak. Vypneme motor, ať trošku ušetříme naftu. No a... No tak s tím jsme asi skončili. Takže já budu dělat další videa. Ale nevím kdy teda, až budu mít zase čas, protože práci mám dosti náročnou práci časově, takže uvidím, jak to bude vycházet. Dobře, budu rád za nějaký lajky, jestli se vám to líbilo, protože co si budeme povídat, podle toho, když tam vidím hodně lajků, podle toho i natáčím, jo, jestli se vám to líbí nebo ne, když budou odběry, tím líp, jo, co si budeme povídat. Dobře, takže se zase uvidíme, možná uslyšíme i příště v dalším videu. Takže si nechte dařit a mějte se, ahoj.